Dostali jsme na vyzkoušení pouzdro na puškový zásobník, konkrétně pro M4 od firmy Phoenix Protector, a to na jeden zásobník a na dva, jakože zdvojený. Ty zásobníky vychází ze stejného principu, zdánlivě zase na tom není nic objevného, uchycení na mole standardní, zakončení vlastně tady tím naším poměrně oblíbeným způsobem, kdy vlastně ta instalace toho je velice jednoduchá, přitom zaručuje opravdu to, že ten zásobník dobře drží v té mole vazbě, aniž by se musel používat nějaký druk nebo nějaký složitý zapínání. Na obou zásobnících vlastně zvenčí zase ještě molé vazba, takže tam jde připojit další příslušenství případně, v případě potřeby. Zásobník drží v pouzdře pomocí zdvojené gumičky, takže to uchycení tam je jednoduché, odjištění taky, to na tom celkem nic nového není, to není neznámý systém. Co na tom zajímavé je, že ten zásobník se zasouvá do toho pouzdra jednoduše a dobře i proto, že ta přední strana je vystužená plastem, takže přestože ty boky teda vystuženy nejsou, tak ale ta přední strana drží tvar a skutečně zásobník i v ruce takhle tam zasunul jde velice pěkně. Ve chvíli, kdy je potom uchycený na molé vazbu, tak samozřejmě to zasunutí do toho pouzdra ještě méně problematický. Jo. Je to velice pohodlný, komfortní, takže je to pouzdro, který opravdu se dá dobře použít právě třeba pro taktické přebití například, kdy to zasunutí zásobníku zpátky do pouzdra může hrát poměrně jako zásadní roli. Ten zdvojený futrálek je zase zajímavý v tom, že i ta střední, vlastně ta dělící část vlastně je zesílená tím plastem, takže i tady vlastně ten tvar potom to drží velice pěkně, takže v případě, že bych používal třeba ten první zásobník pouze, tak i zasunutí zpátky do pouzdra je opravdu úplně bezproblémový. Jo. Takže zase, zvlášť pokud se budeme bavit o poměru cena-kvalita, tak si myslím, že z tohoto pouzdra vychází úplně perfektně. Nemluvím o váze, kde díky tomu, že vlastně ty molé systémy jsou všechny dělané vypalováním laserem, tak nebo ta vazba jako taková, tak ta váha prostě toho je, nedokážu takhle laicky říct jako kolik, mohle v ruce odhadnout, ale neváží to prakticky nic, což ve chvíli, kdy potom těch sumek máte na sobě několik, tak samozřejmě každý deko, každý, kdo pracuje v tomto oboru, tak ví, že každý deko potom se načítá, jo? Takže opravdu i ta váha potom hraje nějakou roli. Jo? Takže ta sumka za nás, myslím, že ji můžeme směle doporučit a jako zkoušeli jsme ji na ostro, průběhu střelby, přebíjení a tak. A musím říct, že jakože dobrý. Jo? Jednoduchý, dobrý, levný. Co od toho chtít víc?